Největší vychytávka této hry je, že nefunguje Alt F4. Dámy a pánové, tady Atrmis a já vás zdravím u dalšího videa. Jelikož se pravděpodobně bude jednat o poslední video tohoto roku, v úvodu jsem si připravil pár slov. Obrovsky vám děkuji za neskutečnou podporu, které se mi od vás dostávalo v roce 2021. Byl to pro mě úspěšný rok a z velké části za to vděčím vám všem. Doufám, že jste si užili parádní svátky společně s vaší rodinou nebo nejbližšími a řádně oslavíte příchod nového roku. Do nového roku 2022 vám za sebe přeji jen to nejlepší, pevné zdraví a mnoho úspěchů. Dnes jsem pro vás připravil shrnutí roku 2021 ve formě toho nejlepšího z mých streamů za uplynulý rok. Ačkoliv jsme letos stále nejčastěji hráli WoWko, ke konci roku jsem přešel na rozmanitější program a mí diváci si tak na streamech můžou užít řadu dalších her. To je něco, na čem bych chtěl v nadcházejícím roce ještě více zabrat, a sice hrát na streamu o to více nových her. Ještě jednou, obrovsky děkuji vám všem za vaši neutuchající diváckou přízeň. Doufám, že se vám video bude líbit a přeji příjemnou podívanou. A teď to začíná. Ta hovacká část, takzvaně. Víte proč hovacká? Protože... K***a! Aha. Slyšíme se? Je tady někdo? Je tady někdo? Ahoj. Ne. Já jsem tam neměl dochodit. 20 minut před je. Počkat, 20 minut. Ježišma, jak jsem to přečetl. 20. 20 minut před je. To byl bůl do úplný nula hlav. To byl úplný zero head, ty vole. Já nevím, jak to ukázat dobře. Vy to šlo mě, do toho zajedete. Já mám jako kvalitní zmrzlinu značky byla. Do toho zajedete a ono se to prostě drolí, jo, to není smrt. A jako byla má... Nic jste neviděli. Ty jsem to zrovna viděl. Nic jste neviděli. A do p*** mám to na monitoru. What? To jsem zkoušel já na něj. To nemůže on na mě dělat, já se... Tady ten barák je velice strašidelný, kňo. Tady v tom baráku. Já nevím, jestli tomu věřím, ale tady v tom baráku se dělá pizza s ananasem. Umři! Pole, zjev se mi. Paul Smith. Paul... Co? Chápu, že na to vás vypravujeme, jo. Atre, komunikuj. Ano? Atre umřel. Reportu, že je to Traubelín,
Tak, tady na mě nevidí, ale vidí na mě tady ten clown. On mě uvidí s milisetinu, on má reaction times jako Faker, ty vole, nebo jako nějaký StarCraft korejský prout, jo. Here we go again. Here we fucking go again. System, load, I guess. Load this game, please. Over here. Já jsem samozřejmě nejvíc rád, že jste se došli podívat i na něco jiného, než je Vovko. Coś nim podrzuciło i cisnęło o drzewo. Ale ja řeknu něco, co Siri ještě neřekla. Já si myslím, že je mrtvý, dámy pánové. To je úplně mega skin tady tohle, já jsem si nemohl pomoct. To je úplně pípo je pikra. Zasni to, vole! Pípá to! Zavři ty dveře! Ne, já jdu špatně! Kde jsem? Ty vole! Ne, Bejku, ne. Je tam. Počkej, to jsi byl ty? To jsem byl já, ty vole. Dobré, vole, dobře vědám. Že je tam. Je tam. Plugin, který toto hlídá. Porušením risku je, počkat, porušením risku je teban. Je teban i mimo MC. Asi, počkat, je teban? Já nevím, jestli jsem já loupák, nebo porušením risku. Riskujete. Tak, co tamhle ten? To asi netrefíme. Nope, nevadí. Tak si vybereme aspoň tady tohle jedno. Tohle je hodně hluboké. To je hodně hluboká díra. Jak jsem to nemohl čekat? Ježiši Maria. Ježiš, to byl nejstarší trik v knize. To byl nejstarší trik v knize, já tu hru nenávidím. Je dojebá. Zandel, to máš to tam, ani je tuhle. No tak pojď. Come on. Tohle se nestalo. Tohle se nestalo, já jsem myslel, že už to nepůjde zas tak daleko. Do psího zadku. Ne, dámy pánové, prosím vás, smažte teďka posledních 10 vteřin z vašeho mozku. Get over here. Přežiju to?
What? Co to do prdele je? Do prdele! Dobře, dej mu! Yes! Tak, tady vím. Já jim nechci hrát proti lidem, co jsou extrémní, jako úplně insane gods, prostě, zkrátka, no, jasně. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Ta hra je neskutečná. Co se to... Ne. Já potřebuju chvilku. Už tady nemáme cibulového rytíře. Aha, aha. Co by tady tak mohlo být jakoby na práci? Tamto? Proč Atre? Proč si to děláš? Proč si děláš takovou ostudu? Ty si... Běž pryč. Nejstarší trik v knize, dáme pánové. Oh my, moje věci. Oh shit, Jigu, problém. Ježišmarja, ty vole, zase 60ka, pane bože, ty vole. Mě už tohle nebaví. Pojďme ho zabít, Jigu. Ale to se nám nebude líbit, Aliančáku. No jo, to je tak, když jsi strup. To je tak, když neumíš vůbec hrát. Víš co? Umři! Jaj, bože můj, on umřel. Jaj, chudáček. Ježiši Maria. No normálně, já bych mu dal teďka kapesníček, ať si můžu utřít. Uděláme si tak jako best of tady tohohle roku. Aha. Ne, on má lopatičku! On má lopatičku! Umři! Oj, do prdele, bože! Fajn. Jak tam pomalu klouzal dolů. Zároveň, víte mezi náma. We don't go to Raven home. Já už vím, proč tam nechodíme, oh můj Stepane. Stop. Já mám jenom jedno srdce. Oh můj boj. Budeme se podívat? Ne, to vypadá, že to je safe. Ne, debil, do prdele, debil.
Round 2, fight, dáme pánové. Tak to si ze mě děláte vyloženě. Vyloženě, ale úplně ryzí prdel. Mně se líbí, jak mě to vždycky sekne nohu v těch schodech. Šautněte si ještě jednou, prosím, já vím, že chcete. Jak plave. A mohl bys vstát třeba? Mohl bys vstát. Já to bylo jak na Bahamách. Jak to schytal? Jak to schytal ten kažít? Můj bože, tak to mě, to jsem se málem podělal smíchy teďka. Ten kažít dostal fusroda a potom jenom... tak si lehnu, to je na dovolené, nechám si pěkně plout, budu tady se plavit na zádech. Ano, krása. Oh, no, no. Ježiš. Ježiš. Sorry. Ne. Kde je? Co to dělám za zvuky? Zase já jsem se lekl, sorry, dámy páni. To bylo přímo ukázkové. Aha. No! What? What? What the fuck? What the fuck? Já jsem se zaměřil na to, že to je Atreus houba, ty vole, Co? Ahoj, pane. Nepustím tě, nepustím tě. Kiš, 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 kiš. To byl ten nejtěžší animák, kterého jsem viděl, dáme pánové. Fuu, ten mi dal zabrat. Tak, pojď, pojď, švihni ho s tím. Švihnout a mávnout. Ne, vole, já tu všechno, jenom ne toho týpka, on je nesmrtelný, to je nějaký Ježíš úplně. Pojď, what? To, co? Jak se to natahuje? O, můj Kriste, pane. Kde to je ta bedna? Kde to je ta bedna? Co to je? What? Talk? Co? Co to je? No, hurá. Co to do prdele bylo? Proč mi všichni říkají, že jsem tlustý? To je tak dobré. Já vyjdu z města. 10 gardů. Prostě úplně synchronně. Here we go again. No. Co to je? Co to je za save do prdele? Ne. Já nechci. Do prdele. Já to vím hodně, jenom ne vždycky to vím správně. Oh yes. Počkat, dá se tady. Tady bych teoreticky nemusel umřít, ne? Dámy pánové, za tenhle playthrough už jsem viděl hodně smrtí.
ale ani jedna nebyla tak otřesná, jako tady tahle, kterou jsem právě viděl. Holy shit, to, co to bylo? Ta postava doslova umřela pádem z takové výšky. Dej mu! Dobrý, a ty banditi jsou na mojí straně. Tak ne, tak jsem kecal, dobře, jak se totálně kormidlo 180 stupňů. Totální snipe do mě. Jo, tak to je pěkné komando. Vidíš, všecko zlé je k něčemu špatné. Jo. Ještě, že budu za 4 minuty končit. Tak pojď. Mám záchod? Ano, ale mám taky diváky. Ne! Teď bych je radši neměl ty diváky, nedívejte se prosím. Nedívejte se, nikdo se nedívejte. A právě, ono to vypadá docela fajn a já bych to chtěl vyzkoušet. Au, come on, ne, to temi ne. Dobrý, ještě, že ignoruje to temi. Neignoruje to temi, neignoruje, strašně moc neignoruje to temi. Tohle to ne. Tohle to prostě nemůže být. Yes. A tady je zabiják, no tak občas, když nezabijou oni prvně mě. No, já umřu! Je tam Adon. Ne! Chudák. Do prdele! Pryč! Ne! Se hodil ten struhli! Taková šikana. Hele, on dají dvakrát víc. Ne, ta kostička! Ježiši Maria! Do při prdele! Ne, počkat! Ne, já letím nahoru! Ne! Rychle, regeneruj! To jsem neviděl. Ty vole, regeneruj! Jak dlouho to trvá? Dobrý. Vem si popcorn. Tady hodně lidí umřelo. Takže se na to budeme dát bacha. Adra? Už bychom se měli slyšet. Vážně tady dneska budeme řešit problémy technického typu? Šmoula? Co? Jaký šmoula? Klaun? Jaký klaun? O čem to mluvíte? What the fuck? Zníš jako Forzen, wait, what? Co? Forzen, wait. Co? Cože? Ale ty stopy vedou tady za dveře, běž tam. Já nechci asi. Já nechci. Tak, nemě být. Děkuju. Na nový Atrehej emote, hele, doufám, že se ti líbí, Dikone. Doufám, že se ti líbí nový Atrehej emote od Casey. Za mě je neskutečný. Tak počkat, skopneme ho dolů. Hadouken!
Je to tady bohaté na loot, dámy pánové, co vám na to mám říct, ale ne. Mamuti. Tak ti se mi zdají upřímně trošku víc friendly. Tak bude něco, pojď. Nic takového se nestalo, já jsem to neviděl. Já jsem to naštěstí taky neviděl. Já jsem to neviděl přes ten svůj flash. Já jsem to... Doslova jsem se nemohl hýbat. Mačkal jsem VASD, doslova ta postava se ani nepohla. Ne. Move camera. Jsou všecky nebezpečné? Tenhle byl nebezpečný. Au! Opravdu všecky jsou nebezpečné teda, jo? Já tady chci jenom vyzkoušet třeba tento. Ten byl zrovna ten nejnebezpečnější ze všech. Mě vedeš do koupelny? Ne, podívej se tam, podívej se tam chvilku. Do... Promiň, be. Bože můj. Já jsem debil, já jsem to věděl, že to tam je, já jsem se málem poslal ještě k tomu. Do psího zadku. To si děláš, ne. Jo, tohle je ono, čekujte. Ale ne, tady je další varlatán. Ne, pane, varlatáni jsou jako šarlatáni, akorát mají velké varlata. To bylo tak špatné. Ale nevnímejte vůbec to, co říkám, radši jo, prostě už je si tady Dark Souls.